Dobrý den, nejdřív jenom odladíme zvuk, já mám tendenci vždycky trošku křičet, tak ať vás úplně neuřvu. Tak děkuji za pozvání, pro mě je to návrat v mnoha ohledech. Jednak já jsem dlouho říkal, že jsou Pražák jak Brno, toho Pražáka slyšíte na tom, co mi jde z pusy. To Brno je v tom, že jsem 7 let bydlel tady kousek za Brnem, v Brně jsem pracoval. Byl to pro mě, co by pro Pražáka, velký kulturní zážitek. První rok jsme založili na Facebooku skupinu Cajzli ve štatlu, aby jsme se tam tak jako vybrečeli, ale nakonec to bylo úplně super a do Brna se hrozně rád vracím. Zároveň je to už po několikáté, co jsem tady. V této učebně jsme zkušeně dělali i kdysi docela velkou komunitní akci vývojářskou, takže znám tady tu příjemnou schizofrenii, jako jak se to na vás valí, ta energie. Tak to se těším, že to tady dneska spolu prozkoumáme. Co my tady dneska budeme spolu dělat, a děkuji za to představení, já spíš možná to, co dělám, představím tím, co tady dneska s váma budu zkoumat. Já se chci podívat s vámi na téma, o kterém se moc nemluví, protože on se moc jako neví, jak o něm mluvit, aby z toho nebyl nějaký průšvih. A to téma je, jak digitální technologie ve smyslu počítače, mobily, hardware mění svět, ale ne nutně k lepšímu. Jo, že, co nastává ve společnosti za jevy, který možná nejsou úplně pozitivní. A zároveň ale to, že nemusíme být úplně zase pesimisty a že je nějaká cesta z toho ven. Nicméně ta cesta možná vede jinudy, než si existující instituce myslí, že ta cesta tudy vede. Těch cest ven je samozřejmě celá řada. Já jsem přesvědčen o tom, že to, co já dělám s Googlem, což je organizování komunit, tak je jedna z možností, kudy jít tak, aby vlastně ten vývoj, který technologie způsobují, způsobil ve společnosti spíše dobro než to zlo. Takže bude to mít takové 4 části, naše setkání. Já tomu neříkám přednáška, protože přednášky mě děsí, já nejsem schopný jako hodinu a půl někoho poslouchat. Vím, že vy asi taky ne, takže to zkusíme udělat trošku nějak průběžně. V té první části já zkusím než se zeptat vás, jak vy to vidíte. Ve druhé části se podíváme na to některé z věcí, které posouvají společnost dopředu způsobem, který je s otazníkem. Podíváme se pak na to, jak na to některé velké instituce společenské neumí reagovat a to, jak ta reakce komunitní možná může ukázat cestu kudy ven. Já jsem dostal před chvilku otázku, jak se tohle týká informačního managementu a knihovnictví. Odpověděl jsem na to ve vší upřímnosti, že já vlastně nevím, kdo vy budete, až absolvujete školu. Neznám plně profil vašeho oboru, ale když si selským rozumem řeknu, že knihovnictví a informační management je o práci se znalostmi, tak znalosti jsou jedním z zatím nerozlousknutých oříšků toho, jakým způsobem společnost, která bude fungovat možná trošku distribuovaným, trošku decentralizovaným způsobem, bude pracovat s tím, co ví, co zná, jak to bude uchovávat, jak to bude šířit. Myslím si, že to nebudou klasické knihovny, ale bude to nějaká nová věc. A myslím si, že pokud si z vás někdo na tom bude chtít udělat docentury, profesury, knížky, kariéry, ten prostor tady rozhodně je. Takže já se těším, co z vás vypadne v průběhu příštích let, že to potřebuju. Jo, já chodím často pracovat do firem, které fungují způsobem komunitním, řekněme decentralizovaným, a oni říkají, hele, všechno dobrý, ale nám se ty znalosti ztrácí z té firmy. Takže možná to můžete sledovat takovým jakoby mostíkem, že vy jste tady jedni z lidí, kteří můžou do toho souboje, toho dobra a zla, jo, když mám ty dvě strany, vstoupit nějakým hrozně zásadním vstupem, který pomůže společnosti v tom novém světě se popasovat s technologiemi. Já za chviličku už využiju toho, že to takhle máme hezky rozdělené, dám slovo vám. Každopádně jednou se zeptám, kdo z vás jste tady teď aktuálně na internetu přes notebooky nebo smartphony nebo tak? Zvedněte mi ruku. Kdo z vás je online? Super, tak v tom případě, přátelé, slide.do/community Brno. To je stránka, na kterou, když si otevřete v mobilu anebo v počítači, tak uvidíte něco takového a můžete dát otázku. Nejoblíbenější.
Můžete ji dát anonymně, jo? Když se vám ta otázka líbí, tak ji dáte palec nahoru. Mě až se trošku nabije mobil, až se to tam tady vedle sebe na mobil. Takže v průběhu celé té přednášky můžete psát otázky, ale nebo klidně i komentáře do tohohle. Jo? Já si to čas od času otevřu po nějakých, řekněme, velkých blocích. A můžete si to lajkovat navzájem. No a ty věci, které dostanou nejvíc bodů, tak ty nenecháme zapadnout. A zkusím se k tomu dostávat průběžně. Jo? Nenechat to až na konec toho našeho setkání. Takže slide.do/komunity Brno. Teď se vám z toho vypadlo. Vrátím se zpátky. Takže prosím pěkně, nechť toto je naše tady virtuální prostředí. Jinak je úžasný, že ta firma Slido je slovenská. Já jsem to nevěděl, to je slovenský startup. Tak a přátelé, co bych chtěl s vámi? Ta prostě téze, kterou já tady tvrdím, a teď jsem o ní hodinu breptal v nějaké brněnské lumpenkavárně, jak se teď říká, je o tom, že společnost prostě nestíhá technologie. A to, že tady můžeme teď třeba dávat otázky prostřednictvím úžasné technologie jménem Slido, zároveň třeba znamená, že se, teď by kritik řekl, sníží sociální interakce mezi námi. Jo? Já ukážu pak 4 nějaké nebo víc příkladů toho, jak někdo říká, že ta společnost nestíhá. Každopádně jsou knížky typu Ignorance of the Crowds, tupost davu. Jo? A ten autor, velmi vážený člověk, že? Malcolm Gladwell tuším, říká, že prostřednictvím toho propojení lidí na internetu nevzniká kolektivní moudro, ale kolektivní tupost, že prostě ta komunikace dospěje do nějakého nejmenšího možného jmenovatele. A ty tam ukazuje ty různé jako scénky z Facebooku a tak. Jsou lidi, kteří říkají, že naše schopnost komunikovat lidsky se sníží díky tomu, že všechno píšeme do počítačů. Jo? Jsou lidi, kteří říkají to, že když dáte studentům notebooky a vaše přednáška je nudí, tak oni vás přestanou poslouchat a budou si psát poznámky. Jo? Takže těch možností negativních je hodně. Já bych teď, přátelé, chtěl udělat tady takový souboj. Jo? Pozvat advokáta Ďáblova. Koukám, která strana tady vypadá ďáblštěji. Tadleta o něco. Přátelé, vaše strana teď dostane za úkol v nějakých dvojicích, trojicích zkusit vymyslet tak jako 3-4 pádné argumenty, proč digitální moderní technologie způsobují ve společnosti spíš nedobro. Takové ty jako to hloupnutí. Jo? Zkuste to dělat fundovaně. Jo? Ono se dá vždycky do toho kopnout, jako že ty děcka trávají čas na Facebooku a nechodí ven. Jo? Zkuste jako se fakt nad tím zamyslet a dát silný pádný důvod, proč digitální technologie můžou způsobit ve společnosti problém. Nejdřív si to předříkejte v nějakých dvojičkách, trojičkách, abyste vypadli s nějakýma 2-3 zajímavýma ďábelsko-advokátníma argumentama. No a abychom neskončili úplně pesimisticky, tak vás poprosím o to též s opačným znamenkem. Jo? Zkuste se v nějakých dvojicích, trojicích, a tohle to dělám záměrně, protože já se budu tady bavit o komunitách a potřebuji, abyste si zažili to, jaké to je s nějakým i třeba cizákem se teď dá do řeči, nebo cizačkou. A zkuste vymyslet zase 2-3 velmi pádní argumenty, proč naopak je dobré být techno-optimistou v tuto chvíli. Pokud sedíte vysloveně izolovaně, nebudu vás nutit do té interakce, ale zkuste si najít někoho. Takže 2-3 argumenty, proč byste byli techno-optimisty a nemusíte být, jo, ale zkuste to prostě prožít. Jo. Techno-optimisti tady, techno-pesimisti tady. Dejme si nějaké 3-4 minuty. A vymyslete fakt pádné argumenty. Já totiž pak tady udělám takovou arénu a uděláme si souboj a uvidíme, kdo vyhraje. Jo? Nemám tady žádný odměny teda, ale uvidíme. Tak pojďme do toho. Já to tady zatím připravím slide a tam to budu zapisovat. Tak, slyším, že konverzace ustává. Tak pojďme do toho. Tak první výstřel necháme tady technopesimisty, ďáblovy advokáty. Tak, dejte mi jeden argument. Proč buďme pesimisty ohledně technologií? Tak, kdokoliv, třeba vás tady, tři, jak jste. Určitá odosobněnost, která vzdaluje lidi od sebe. Aha. Nemluví obličejem k obličeji, jak se tak říká. Tak, ďáblovi advokáti, andělští advokáti. Je zde někdo, kdo by měl nějaký protiargument, který konkrétně na to by mohl zareagovat? Jo, povídejte? Aha, takže komunikujeme navzdory vzdálenosti.
Navzdory vzdálenosti. Tak a Anděle, dejte mi rovnou další nějaký argument. Třeba takhle, jak se na vás koukám teď. Vyberte nějaký šťouch od vás. Máte nějaký? Aha, aha. Takže technologie pomůžou léčit. Jo? Technologie a zdravotnictví. Píšu techno, zdravotnictví. Tak, dobře, no, tak. Tak, a teď zase slovo ďábel. Máte nějaký argument konkrétně proti tomuto, proti téma zdraví, zdravotnictví? Objevil se tam mezi tady ďábly někde nějaký hezký šťouh, který bychom mohli odpovědět na tento chabý pokus ze strany andělské? No jistě! Jo? Jsou celé články o tom, že lidi vypadají, se koukněte na mě, ramena dopředu, celý jako zhrbený, jo? Prsa vpřed, jo? Takže člověk se... člověk degeneruje zdravotně. Člověk zdravotně degeneruje, tak a rovnou technopesimisté a ďáble, pojďte nějaký další argument, který vystřelíme tam do toho protějšího tábora. Co to znamená? Může mě každý otravovat. Dobře. Tak, Anděle, máte něco, co by se dalo dát do protisloupečku k tomuto? Této zenové výtce. Můžu kohokoliv trvat. To je zen, jo? Tak to máte. Můžu kohokoliv otravovat. Tak, dojedeme to ne do 15, ale dáme ještě dva. Tak dejte Anděle ještě jeden argument pro. Nějaký pěkný, na který nebudu mít odpověď. Ďáblové se radujou, jo? Pojďte, někdo. Ano. Které chci. Tak. Prostor pro vás. Informace, které nechci. Deziluze. Relevance informací. To jsme jim nahráli, co? Falešná identita. Falešná ID, tečka. Tak, dejte si poslední, a pak dáme poslední jim, tak nějaký ještě uchanec. Stalking. Nemáme to tam už někde, můžeme každý otravovat. To bych tam možná nechal. Kyberkriminalita. Uhum. Tak jo. A strana andělská, máte možnost na toto odpovědět? Třeba, že jo. Jasné varování. Jo, včasné. Ale jasné, že jo. Hejte, v Google je celá organizace, ono se o ní neví, navenek, která dělá jenom jakoby emergency response aplikace, jo, a celý programy se budou, začalo to teď po tom japonském průšvihu, takže tahle ta možnost určitě tady je. No hejte, asi si umíte představit, že bychom mohli jet prostě do nekonečna, jo. Zejména na akademické půdě tahle ta konverzace je hrozně oblíbená, protože nemá skutečně řešení. Největší jako legrace nastává, že pak vezmete jednu věc a ona pak jako padne do obou těch sloupečků. Jo? Že to je skutečně jako taková sirka, že fakt můžete cokoliv. Já teď to zkusím uchopit tady způsobem, který poukáže na některé věci, které takové jakoby čtyři trendy, které jsou podobně jak tyto. Jako těžko o nich říct, jestli to dobře nebo špatně. A my si zkusíme ukázat, že nějaké věci jsou na tom dobře, nějaké špatně. Takže to, že společnost nestíhá technologie,
Já jsem se s tímhletím poprvé natvrdo setkal, když jsem dělal s učiteli. Učitelé základních škol zejména. A to bylo zhruba před 10 lety, pak se to začalo týkat i středních škol. Oni by nejradši fungovali v režimu takové té jako renesanční vzdělanosti, kdy ta výuka probíhá leta úplně stejně a výsledkem je člověk, který má v sobě encyklopedickou znalost a tak jako s ochotou naslouchá tomu hlasu vypravěča za tou katedrou. No jenže do těch škol jim přichází spíš takovejhle materiál. A ti učitelé jsou z toho zoufalí, protože oni to nechápou. Píšou velmi fundované, zběsilé články na té straně toho technopesimismu. Ty říkají Sodoma, Gomora, Armageddon, nám sem přichází někdo, kdo je nevzdělatelný, kdo je permanentně na Facebooku, komu my ani nemůžeme tady zprostředkovat to dobro, které ta leta toho vzdělávání přinesla. Je to částečně proto, protože tady ta nová generace se někde označuje jako generace Y nebo síťová generace. Ona přináší nějaké hodnoty, které nejsou úplně slučitelné s hodnotami té generace předsíťové. Já jim někdy říkám dinosauři, kdokoliv nad 30 v tomto sále tam patří, já se hlásím dobrovolně. Pokud jste tady někdo na 30, tak jste mezi námi dinosaury. Lidi po 30 se říká, že jsou už takový ti digitální domorodci, že vy jste se vlastně narodili do toho prostředí digitálního a nesete, jsou prostě pro vás důležité tyhle věci, nebo obecně pro tu síťovou generaci, abych nezjednodušoval. Věci typu jsme si rovnocení, jsme si partneři, přestože vy jste paní učitelka, tak jako společně tady něco vytváříme, vy máte nějaké znalosti, ale to je tak celý. Preference metadat na úkor dat, neboli, jo, říká mi na paní učitelka, že zkoušela žáka z 30-leté války, tak té katedry, on tam takhle stál chudák, že ona mu říká 30-letá válka, voráček, a on jí říkal, a teď ona věděla, že bude nějaký průšvih, říkal, www.wikipedia.cz/30letá válka, jo, v zásadě správná odpověď, jo, protože tam to prostě je, no, dostal pětku, ale ukazuje to na tu důležitost těch metadat, na tu informace o informacích. Sítě, propojujeme se do sítí. Věci potřebují být zábavné. Budu si svoji osobní značku, můj osobní brand a tak dále, a tak dále. Těch hodnot je strašně moc a oni kolidují s tím, jak je postaveno zejména základní, ale i střední tuplovaně vysoké školství. Prostě to není slučitelný. Síťová generace je předurčena k tomu, aby trpěla ve školách, aspoň tak, jak jsou postavené teď. Trošku to mění technologie a dá se postavit i třeba kurikulum na základní škole a měl jsem to potěšení s těmi učiteli na tom pracovat, že vy potom vyrobíte skutečně takové jako, tak něco jako mezi, jo? A jsou to pak věci, kdy třeba i ty paní učitelky pracovaly na Facebooku, že si říkáme, paní učitelka, udělala jsem si skupinu chemie pro základní školy, nikdo mi tam nechodí. Já říkám, paní učitelko, zkuste to přeměnovat. Tak jsme tak jako přemýšleli, já jsem ukazoval nějaký příklady úspěšné skupiny na Facebooku a ona to přejmenovala. Nesnáším chemii. Jo? A najednou tam měla jako hrozně moc lidí a ona s nima stejně pracovala jako způsobem, který potom ty lidi vlastně k té chemii jako nějak dovedl. Ale tohle to všechno chce jako hrozně dramatický jako přerod na straně těch vzdělavatelů. A je to nejen škola, my jsme s tím začali ve školách. Tak jak jsem pak začal dělat se středoškolskými učiteli, teď dělám s personalisty, kterým prostě ti lidi, ta síťová generace chodí do těch firm a přináší tam ty samé hodnoty a ty firmy na to postavené nejsou a všichni hrozně trpí. Takže první takový trend, který nám rozhodně ovlivňuje dynamiku ve společnosti a rozhodně je navázaný na technologie, je to, čemu se říká zkrátka síťová generace. Druhý takový trend, který nám tady nastupuje, je to, čemu se to, co je způsobeno příchodem nového typu firem. Tak já se tady už zapnu mobil, abych mohl sledovat případné dotazy na slajdu. Uber, znáte někdo, slyšel jste někdo tu story o Uberu? Jo. Taxikářská firma, řeklo by se, tak co, je to něco jako Modrý anděl v Praze, máte aplikaci v mobilu a zavoláte s firmu. No, finta je v tom, že Uber vlastně ta aplikace v tom mobilu bere službu, kterou dělali do té doby taxikářské firmy, které vlastně propojily
cestujícího a řidiče a zařídili platbu a způsobili vám, že můžete mít jistotu o tom, že ten řidič je jako lustrovaný a co já vím. No ale je to jedna jediná firma, je to prostě jeden Uber, ještě možná má konkurenci jménem Lyft, u nás jsou nějaké místní značky, ale každopádně není to jakoby 30 taxikářských firm v Brně, ale časem třeba jedna nebo dvě. Já když jezdím do Ameriky, tak už jezdím jenom tímhle, protože to je neskonale pohodlnější a v zásadě i levnější než klasická taxikářská služba. To je takový trend, kterýmu se dá říkat jakoby centralizace, že vy vlastně vezmete věc, kterou do minulosti řešilo spousta takových jako individuálních aktérů a pojmete ji masově. Ve světě vzdělávání třeba Coursera nebo Udacity, takové ty MOOCy, MOOC, zúčastnil jste se toho někdo, takovýhle kurzu? Jo, dejte mi ruku, kdo jste se zapsal někdo nějakého MOOCu a nechte ruku, kdo jste dokončil ten MOOC. Jo, a to je docela dobrý, jo, díky, protože se říká, že pouhá třetina jako dokončí MOOCy. Ale zase, jo, máte tady něco, co nějaké jakoby téma, my jsme třeba teď s Googlem pustili kurz na téma programování v Androidu, což je látka, která je relativně těžká a univerzitní moc neumí a zapsalo si to strašné kvantum desítky tisíc lidí. A zase je to jakási jakoby centralizace, jo, že prostě ze spousty přednášek na téma Android, ze spousty blogů na téma Androidy prostě uděláte jeden MOOC a lidi si to můžou absolvovat sami. Pak se objevuje ještě druhý typ firem. Jo, a teď jenom, pardon, proč to říkám? Když jsme se bavili o tom, že síťová generace nějak narušuje zajeté pořádky, no tak tohle taky narušuje pořádky v ekonomice. Tohle narušuje pořádky v tom, že ty taxikářské firmy se prostě bouří a mají problém, protože proč by tady měl být nějaký Uber, který je lepší než oni a lidi ho používají, to je nefér mít takovouhle aplikaci. Druhý typ firem, ten naopak jde na to jakousi decentralizací, kdy věc, kterou do té doby zařizoval nějaká centrálně postavená instituce, tak ji můžete řešit na velmi lokální, individuální úrovni. 3D tiskárny, jo, jeden z konkrétních příkladu. Už nepotřebujete, když si chcete něco vyrobit, si na to postavit fabriku nebo poslat do Číny objednávku, prostě si to vytisknete doma. Ano, je to na úrovni hračky v této chvíli zatím, ale není nejmenší důvod, aby ten trend nepokračoval. Konkrétně do 3D tisku se investují obrovské peníze, aby to frčelo. Těch možností je samozřejmě celá řada dalších. Třeba vůbec zprostředkování, ubytování, možná taky jezdíte přes Airbnb, couchsurfing, to je jakoby propojování třeba lidí na konkrétní úrovni, zase jakási decentralizace. Když potřebujete jít bydlet do Holandska, teď jsem tam jel s malým synkem, kterýho mám v solo péči, tak a jeli jsme přes couchsurf, jo, a byla to hrozná sranda, ti couchsurferi, hostové taky měli děti, takže my jsme prostě objeli Holandsko přes couchsurfing, nestálo nás to ani korunu, no já samozřejmě pak radši zvolím tohle, než nějakou instituci jménem hotel, jo, a teď ty hotely se zase bouří. No a tyhle ty nové firmy, a ještě teda malý moment, já se tady otevřu tu slajdu, abych koukal, jestli se vám případně něco honí hlavou k tomu, na co bych mohl zareagovat. Už mi to tady funguje. Takže Brno Community. A nechám si to tady otevřené po celou dobu toho mýho povídání, aby to prostě nebylo jenom o mně. Tak. A nějak to nefunguje, víte, zkoušeli jste to. Slajdu lomeno Brno Community. Tak ještě malý moment. Vyzkoušíme, jak to... Komunity Brno, ne Brno Community, tak to pardon. Tak, máte možnost mi tam něco napsat rovnou? Brno, Community Brno, tak. Tak, mírná dramaturgická pauza. Otevřu zpátky prezentaci. Takže kromě toho, že přichází nová generace, přicházejí i noví lidi. Přestávka bude, a to by mě taky zajímalo, kdy bude ta přestávka? A kdy bude konec? 17.20, jejda, ještě hodinu. Tak to zvládnete. To jste vy na té fotce, na téhle? Ne, I wish.
dobré tričko, dokonce ani není googlí, já vám pak klidně ukážu, můžete si sáhnout. A kdo dokončil MOOC, ale až po, aha, kdo dokončil MOOC, ale až po deadline, je tady otázka. Tak kdo dokončil MOOC až po deadline? Jeden, vidíte, dva, super, jo. Takže přátelé, pište, jo, pište mi tam vzkazy, dáme tomu prostor. A když mi tam psát nebudete, tak já pofrčím. Tak, tyhle ty firmy, nejenže jako způsobují nějakou změnu v chování zákazníků, nás, spotřebitelů, tak oni i přitahují zdroje. Jedny, když se řekne zdroje, tak personalistu to napadne člověk, finančníka napadnou finance, my se podíváme na oboje. Aplikace jménem Jou, slyšeli jste o tom někdo? Jou. To je dobře, protože by vám to přišlo úplně příšerný. Aplikace jménem Jou je o tom, že vezmete mobil a teď si vyberete jednoho adresáta, toho odmáčknete a jemu na mobilu blikne Jou, to je jako v angličtině hej v zásadě. Hej! No a vy to vezmete a si pošlete to hej někomu jinému. Tady je napsáno, že je ta firma valuovaná teď na 10 milionů dolarů. To je skoro čtvrt, to je 200 milionů korun. Čtvrt miliardy korun. To je divný. Že jo? Víte, máte nějaký nápad, proč to tak je? On není na to úplně jako jasná odpověď, tak bych zajímal, co si o tom myslíte. Proč takováhle aplikace má v tuto chvíli hodnotu 200 milionů dolarů? Jinými slovy, kdybyste si chtěli koupit její kousek, tak oni vám řeknou, pokud budete chtít půlku, tak zaplatíte 100 milionů dolarů. Vydáte 100 milionů dolarů, máte půlku firmy jménem Jou. Proč to tak je? Takže jedna možnost je, že tam nejde o tu technologii, to máte napsané za večer, jestli jste programátoři. Ale přesně, že to umožňuje ten virální potenciál, jo? Například. Ještě nějaký nápad, co zatím může být? Takže nejdřív tady. Takže nevím, mohla by, jo? Třeba tam jsou nějaká zajímavá data, že prostřednictvím toho, že ji pošlete Jou, tak sdělíte informaci o své lokaci, o nějakém vztahu s člověkem a tak dále. To už se dá nějak monetizovat. Vy jste tady říkali? Aha. Jo, může být, je to jasný. Takže tohle jsou všechno pohledy, řekněme, technologické. Tady ten článek říká, že ještě oni to budou jakousi platformu, že se pak v té sítě dají posílat i jiné věci, než jenom to Jou. Podle mě je to všechno takový trošku jako bullshit. Ten podle mě klíčový důvod, proč oni tolik dostali, je, že teď je prostě přemíra volných peněz v Silicon Valley, kde ty investoři jenom čekají, až se objeví někdo s nějakým geniálním nápadem, nebo i úplně tupým nápadem, který mu může dát 10 milionů dolarů. No, takže jestli vás tady napadne při studiu nějaký nápad na knowledge management, šup s tím do Valley, 10 milionů v prvním kole. No, my se bavíme o 10 milionech, ale ty částky se pojevují někde jinde. Facebook koupil WhatsApp loni za 19 miliard dolarů. Já už ani neumím v takové čísli počítat, kolik to je korun. Jo? Víte, 19 miliard. Kdo používáte WhatsApp? WhatsApp, čatovátko. Jo? WhatsApp firmu vlastnilo a pracovalo v ní asi 30 lidí. Těchto 30 si rozdělilo těch 19 miliard. Tam jenom ta částka pro zajímavost, jo? Jak jsou valuovány jiné firmy. Audi 17 miliard míň. Ferrari mrzkých 6 miliard dolarů. Já nevím, jsi mohl koupit Facebook třikrát firmu Ferrari. Koupili si čatovátko. Jo? Když se podíváte na státy, jo, Maldivy 3 miliardy, jo, mohli si koupit hrubý národní produkt Maldiv na příštích 6 let, jo, mohli říct, všechny hotely zavřem, prostě já to tady zafinancuju, budeme žít na Maldivách, jo. Černá Hora, chudák to nedává, jo, takže četovátko WhatsApp, nám tady jako hodnotou, prostě odteklo tolik peněz, jo, do četovátka WhatsApp. No ale to znamená, že ty peníze netečou někam jinam, že jo? Netečou do jiných firm. A prostě dochází tady k jakési bizarní redistribuci zdrojů. Ono se to dá poměrně slušně odargumentovat, proč těch 20 miliard mělo svoji hodnotu. Když asi před 5 lety, ne deal, před 7 lety Google koupil YouTube za miliardu dolarů, to tenkrát byla největší akvizice té doby a všichni říkali, že jste se úplně pomátli na rozumu. Milion dolarů za to, že někdo nahraje video online, miliardu. YouTube už teď vydělává víc například, jo? Takže tam prostě ta ekonomika zatím je a je to hrozně zvláštní. No zkrátka, je to takový jako WTF moment, by se řekl. Jestli člověk řekne, tady
je něco, když ne v nepořádku, tak něco divně. Ti techno-optimisté prostě odchází z těžko a jedou do toho veli. Ti techno-pesimisté o tom píšou knížky, já o tom jezdím přednášet do Brna. Třetí takovej trend, který vlastně je způsobený technologiemi, je to, že i ty nové profese přitahují zdroje. My jsme se o tom teď bavili, když jsme dělali článek s kolegou z Inflow. V San Francisco dochází k procesu jménem gentrification. Gentrification je proces, kdy ve městě se zvedají plošně ceny dramatickým způsobem. Ty ceny se zvedají rychleji, než jak rostou platy lidí ve společnosti. Problém je v tom, že v San Francisco konkrétně bydlí hromada lidí, kteří jsou ze Silicon Valley, to je asi hodina jízdy na jih. Oni bydlí ve Francisku, jezdí do Valley. A to jsou lidi, kteří dělají v těch velkých technologických firmách, eBay, Facebook, spousta dalších, kteří, já bych neřekl, že jsou přeplaceni, ale jsou to prostě top talenty. Ty firmy nové prostě najíždí na tu novou ekonomickou vlnu a ty lidi si přitáhnou. A aby je přitáhli, tak si vybírají lidi, kteří se nechají slušně zaplatit, řekněme. No a tyhle ty lidi, když pak bydlí v tom San Francisku, tak ti landlordi, ti pronajímatelé to samozřejmě vnímají a řeknou si, jo pane, vy děláte ve Facebooku, tak vám dáme dvojnásobný nájem, protože vy na to prostě máte, milej pane. Ale ještě předtím jdou za tím původním nájemníkem a řeknou mu, hele, zdvojnásobuju nájem. Máš na to, nemáš, nazdar. A tam skutečně dochází k tomu, že hrozně moc lidí je vystěhovávaných. Částečně i v důsledku tohohle procesu, který je nějak navázatelný na ten technologický boom, který teď nastává v Silicon Valley. Já se pak k tomu dostanu, jaký to má efekt, ale každopádně dochází, jak je tady jakási zvláštní jako disproporce mezi tokem peněz mezi firmama, tak se začíná objevovat jakási disproporce na tom pracovním trhu. Nejenže ty profese těch starých profesí klasických, ty platy nerostou tak rychle jak v těch technologických profesích, ale oni i úplně mizí. Je tady jakýsi výzkum, jak se rádo cituje v médiích, Oxfordská univerzita uveřejnila výzkum, že 45% amerických profesí zanikne během dalších 20 let. Ono to není úplně takový jako bulvární titulek. Těch studií a úvah na toto téma je celá řada a skutečně se říká, že v první vlně zaniknou profese, které jsou automatizovatelné. Ta paní operátorka, co dělá na tom AAA taxi v Praze, pokud se tady rozmůžou peer-to-peer aplikace typu Uber nebo Lyft, tak prostě o tu práci přijde a půjde do zahradnictví a říká, já tady budu okopávat teda kytičky a oni řeknou, ne, my tady máme na Arduino postavený takový open hardware, jako stalo nás 102 000, tak to tady jako zalivá tu vodu. Jo? A prostě ty profese mechanizovatelné si dali práci výzkumníci, řekli, že zmizí. Zajímavý je, že zmizí i profese, od kterých byste to nečekali, například takový ten jako klasický management. Management ve smyslu propojování lidí, peněz, deadlineů, zákazníků, výsledků. Takový ten manažer v roli toho mechanika té firmní mašinky, protože umělá inteligence, jak se teď zase prudce rozvíjí, tam byla taková trošku jako pauza, ale teď to jede na plné pecky, tak bude schopná tyhle ty práce nahradit. A teď neříkám to jako Jules Verne, který říkal, že budou vzducholodě z oceli v roku 2000, ale je to velmi solidně jaksi predikovaná záležitost na základě nějakých minulých vývojů. Takže 40% povolání nám zanikne. Samozřejmě správná odpověď nebo správná reakce je, že vzniknou nějaké nové a které to budou, ale to uvidíme dál. Tak, koukneme tady nějaké další otázky. Nějaké tipy pro získání práce v distribuovaném prostředí? Jsou v ČR na Slovensku nějaké úspěšné společnosti, které tento model následují? Ano, Google. Ale zároveň tady v Brně máte hodně amerických firm typu AT&T, IBM, na severní Moravě Tieto. Obecně technologické firmy díky tomu, že začaly ty technologie používat jako jedny z prvních, tak jsou prostě o krok dál. Já se o tom budu bavit za chvilku s vámi, že ta adopce technologií firmama
způsobuje, že oni pak skutečně začínají najíždět i na nějaké takové ty komunitnější způsoby fungování, k čemu já se teď tady tak jako prokousávám. Takže zkuste technologické firmy, mobilní operátoři, vím, že Vodafone docela takhle funguje. Většinou se dá na to přijít, když si popovídáte s někým z té firmy. Jo? Hledejte technologické firmy primárně. Kupodivu farmaceutické firmy taky některé, se kterými dělám. Takže to je tato otázka. Má společnost Social Bakers tak velkou hodnotu pro společnost, jak by mohla napovídat výše investice, kterou jsem nedávno podařilo získat? Připomenu, Social Bakers, česká firma, kterou založil velmi mladý kluk Honza Řeža, poté, co tuším, nedokončil střední školu, pak si ji dodělal a tak dál. Teď získala velmi vysokou investici, nevím přesně, kolik to bylo. Hejte, to máte tu samou věc, jak byla na těch slidech předtím. Jo? Prostě pro někoho investora ta hodnota tady je. On si udělá jakousi matematiku a řekne si ano, pokud nám rostou sociální média a Social Bakers měří dopad aktivity na sociálních médiích a je tady firma, která to dělá prokazatelně dobře, tak já si udělám riziko, svůj odhad, že tahle firma bude jednička v budoucnosti, jako třeba pro vyhledávání, už i v Česku jednička Google, že jo? Tak já chci jedničku v měření analytik na sociálních médiích a hraju vůči budoucnosti a hraju vůči všem těm trendům, které tady jsou. Takže ta otázka, takže se na to dá dívat tak, že vzhledem k tady a teď ekonomice, ty ceny jsou absurdně přemrštěné. Vzhledem k tomu, co by mohlo být, ta cena je spíš jako reálná. Znova říkám, YouTube za 1 miliardu dolarů před 7 lety se bralo jako, že je nehoráznost. A už se to v zásadě vrátilo. Takže to je dobrá otázka. Hrajete 2048, udělal jsem tam 4096, kdo to máte, dámy a pánové? Jo? Určitě někdo i víc, to je taková hra 2048, takže to stáhněte. Vidíte, že poctivě odpovídám na všechny otázky. Jak zařídíme, aby lidi, kteří přijdou v důsledku automatizace o práci, nedostali na dlažbě? Tomu se přesně chci dostat, takže tu otázku si tady nechám. Jakou hodnotu má Google Plus a podle vás budoucnost nebo pomalu umírá? Nevím, ani jedno. Moje osobní zkušenost s Google Plus je vysoce pozitivní, ale to je, že jo, moje osobní zkušenost. Můžeme si zafantazírovat. Google Plus, připomínám, je sociální platforma od Google. V Google se tomu ani neříká sociální síť, ale spíše platforma. A to si cítím, to mám za sebe pocit, že je jakoby cesta do budoucna. Jako nestavět to nutně jako sociální síť, ale jako skutečně takový jakoby pojivo mezi různýma službama Google. Když to asi vtáhnu tady k té naší přednášce, třeba za pomoci produktu typu Google+, vy můžete zintegrovat spoustu svých služeb a dát je dohromady. A pak se to skutečně chová trošku jinak než Facebook. Jo? Jinak fakt nevím. Jo? Já informace s týmu Google+ nemám. Kdybych je měl, tak bych stejně asi nemohl říct, abych řekl pravdu. Takže tak. Myslíte, že už bylo někdy v historii odvětví s tolika volnými zdroji, jako je teď v moderních technologiích? Pokud ne, tak proč? To je super otázka. Jsou skutečně ekonomové, kteří říkají, že nebylo. Že jsme v době, kdy je tady obrovská volná kapacita, zejména finančních, ale i lidských zdrojů, kterou si pak přitahují takovéhle projekty. Já nejsem historik, nedokážu komentovat, jestli to tak bylo v minulosti. Říká se, že v době obchodu s východoindická společnost v Holandsku, že to byla podobná situace. Opět, jako obrovské množství zdrojů, které se do něčeho vrhly. Tu otázku já bych nicméně odpověď bych zobecnil v tom, že skutečně procházíme docela revoluční dobou, že ta jedinečnost těch parametrů, které tady ve společnosti aktuálně působí, to mockrát v minulosti nebylo. Já nemám moc rád takové to, jakože revoluce a revoluční doba, revoluční projekt, ale vlastně spousta věd, sociologie, ekonomie, jako říká marná sláva, ty věci skutečně jsou nové a jsou jiné. Takže díky za otázky, další kolo uděláme za chvilku. Tak, síťová generace, nový typ firem. Tak, a jak na to teda reaguje společnost, jo? To, co teď ukážu, jsou prosím pěkně takové spíš jako výkřiky, jo? Jsou to několik takových jako bodů, ze kterých vy si zenově poskládejte ten obrázek, jak říká jeden zenový mistr, z jedné kapky moře poznám celé moře. Takže mám tady několik kapiček. Tak, takzvaně normální lidi. Jo? Tohle to je ze San Franciska. Víte, o co tam jde někdo?
Tak prosím pěkně, tady ten bílý autobus, to je autobus firmy Google, který se chystá odjet ze San Francisca do Silicon Valley, asi 3/4 hodiny cesty. A tohle to jsou demonstranti, kteří ten autobus blokují a házejí tam rajčata, vajíčka a podobné věci. Jsou to demonstranti, kteří demonstrujete, vidíte, eviction from San Francisco is evil. Vystěhovávání ze San Francisca je ďábelské. Jsou to lidi, kteří prostě vnímají tu gentrifikaci v tom San Francisku, vnímají to, jak třeba ty ceny rostou, a teď si říkají, a můžou za to lidi, kteří dělají v Silicon Valley, všichni tady ti Facebookeři, Googleři, eBayeři, do budoucna třeba social bakeři. Ti za to můžou, tak my jim strpčíme život jako formu jakéhosi protestu. Já, když jsem to viděl poprvé, tak jsem měl jako reakci silně negativní vůči těm demonstrantům, což je divný, protože já jsem býval vždycky spíš jako na téhle straně. Ale pak, když se na tím zamyslíte, tak ono to jako nějakým způsobem dává smysl. To jako naštvání těch lidí, a teď ne jakoby vůči Google anebo vůči technofirmám, ale prostě vůči tomu, že se v San Francisku něco děje, co tam se naposledy dělo začátkem tuším století v době Zlaté horečky, kde to byl podobný scénář. Zlatokopové měli zlato, zvedaly se ceny, to byla vlna gentrifikace. Tohle to se poprvé stalo asi před rokem, ty protesty pokračují, zesilují, už háze jabka i na Apple autobusy, i na Facebookovi, je to tak jako příjemně agnostický, jo? Že tam nemá jedna firma co vyčítat druhý. Demonstranti chodí blokovat konference, jo? Jejich keynoty velkých firm a tak dále. Takže jako začínají se tady objevat jakési, nechci říkat zárodky sociální bouře, ale znělo by to jako úžasně senzačně. Ale říct to nemůžu, protože nevím. V každém případě lidi protestují. A nemyslím si, že to je jenom záležitost San Francisca. San Francisco je takový jakoby model, jo, pro to, co se stane, když najednou jako nějaká skupina lidí se dostane někam jinam vzhledem ke svým zdrojům a možnostem než jiná. Města taky neví moc, co s tím. Uber je hezká kauza, proto jsem vám ji i zmínil na začátku. V několika evropských městech je Uber zakázaný, jako ta taxikářská aplikace. Dokonce můžete dostat vy jako pasažer nějakou strašnou pokutu, protože svezete se taxíkem, máte to za 200 tisíc. A jenom díky bruselské radnici. Hejte, proč oni to dělají, ta radnice? Zase bych teď mě zajímá váš názor. Co je vedlo k tomu, že zakázali službu, která je prokazatelně užitečná? Proč si nezajezdíme Uberem v Bruselu? Daně z licencí pro taxikáře. Takže oni té radnici unikne ten jakoby zdroj peněz. Ale pořád bych mohl jako namítnout, že těch peněz není až jako tolik. Jo? Rozhodně to jako argument dává smysl. Možná tam budou ještě další nějaký. Jo? Tak, jo, tohle bude pádnější argument. Jo? A jim ani tak, myslím si, té radnici nejde o to, aby taxikáři měli práci, ale aby taxikáři se nebouřili a byli poslušními voliči. Že jo. Kromě toho i docela silně lobujou taxikářské firmy a je jich pořád ještě víc než těch zaměstnanců Uberu, kteří jsou v Bruselu. Takže pak pro to město je nejjednodušší to prostě zakázat. Jo. Ale to máte úplně jako takové ty staré rytiny z té industriální revoluce, jak ti dělníci jdou prostě rozbíjet ty roboty, protože jim to bere ty práci, ne roboty, ty stroje, protože jim to bere práci, tak stejně tak to město, než aby se s tím nějak popasovalo, s tou změnou institucionální, která tady nastává, tak to zakážou. Já až budu někdy přednášet na sociologii, tak zase vyzvu sociologii, aby vymysleli způsob, jak můžou města fungovat institucionálně v době, kdy tam přichází takové disruptivní technologie. Ono se to týká nejen Uberu, ale třeba a Evropy, ale v New Yorku byl zakázaný Airbnb. Airbnb jako... Kdo jste někdy použil Airbnb? Mimochodem, někdo? Jo, pár lidí. A to přitom u nás aktivní není a stejně to používáme. Jo? Airbnb je vlastně daleko elegantnější alternativa hotelu. Bydlíte u někoho doma, aniž by tam ten člověk byl, to je rozdíl od couchsurfingu. Pravda, něco mu zaplatíte, ale částku srovnatelnou či nižší s hotelem v daleko větším komfortu. Jo? A bydlíte doma, jsou to pěkný byty, paráda. No a zase to bere prostě business hotelům v New Yorku, což už na těch daních je jako cítit a zároveň těch hotelů je hodně a zase je tam velký tlak, co my budeme dělat s těma krachujícíma hotelama, ne, zakážeme Airbnb.
Takže takový ty jako první reakce jsou zakázat. Ano, je to tady, děje se to, zakážem, strčíme hlavu do písku, další volební období tady třeba už nebudem, ať se postará někdo jiný. Jo? To je špatně, nesouhlas. Firmy neví. Znáte tohle video, Conference Call in Real Life? Tak jestli neznáte, tak si ho pak vyyoutubíte, klidně i teď, to je jedno. I když tam to chce trošku, tam to chce zvuk, tak si to dejte až po přednášce. Firmy neumí s těma technologiemi dělat. Tato video je nesmírně virální, jsou tam 100 miliony zhlédnutí, protože se tím baví ve firmách po celém světě. Já to pouštím na našich školeních virtuální spolupráce a lidi říkají, jo, takhle to u nás funguje. Kdyby byla telekonference v reálu, jo, strašně, prostě lidi neumí dělat telekonference. Já mám část svého živobytí postavené na tom, že chodím za manažery a říkám jim, telekonference je když, jo, a teď si to samozřejmě zkoušíme daleko interaktivněji. Takže firmy buď to technologie neumí, anebo naopak se diví, co způsobí technologie ve firmě. Tady jste se mě někdo, jak byla ta otázka na ty distribuované firmy. Já dělám s některými firmami, které tomu přišly tak trošku jako slepé k houslím, že nasadili telekomunikační technologie globálně, třeba po nějakých akvizicích, propojili několik bývalých oddělených firm dohromady do jednoho velkého korporátního konglomerátu. A teď se diví, že ti lidi si začínají skutečně volat napřímo a začínají vytvářet ad hoc projekty bez nějakého třeba posvěcení šéfa. Zaměstnanci se diví, že jim tam nikdo každý den říká, co mají dělat, protože váš manažer bohužel sedí v Americe o 9 hodin posunutý a stejně tam není. Jo? Takže jsou z toho zděšení manažeři, jsou z toho zděšení zaměstnanci. Je to skoro to, co se děje v těch školách, to zděšení těch učitelů, to, co se děje v těch městech, jo? Zděšení těch radnic, městských lidí. Všichni si říkají, co se to pro boha děje. Já jsem tady měl jeden slide, ale pak jsem ho nahradil tímhle. Já jsem si to sjížděl s jedním kamarádem, který je v managementu jedné globální firmy. A on mi ten slide odkomentoval tímhle, tak já jsem dal radši tohle. Jo, firma má obrat 4 miliard a myslel euro, jo, ne korun, takže hodně. Jo, a riziko rovnice úsilně nitroglycerínu v prodejně kladiv. Takže firmy většinou ani ty technologie neumějí využít, jo, a ani neví, na jaký hromadě nitroglycerínu sedí tím, že třeba tu technologii nepoužívají správně. Když už se objeví nějaká technologie, která jako způsobuje nějaké jako fakt jako intenzivní posuny, tak je vůči tomu jako obrovská jako averze. Kdo jste třeba sledoval tu story kolem Google Glass, tak teď já vůbec nebudu komentovat Glass jako produkt, ale čistě to, co proběhlo v médiích, jako od počátečního nadšení. Jo? Prostě mít Glass, já znám kluky, ajťáky, kteří si ten Glass koupili kvůli tomu, aby na to balili holky, protože to fakt byly prostě unikáti, když šli po té ulici. No ale pak se to otočilo, to kivadlo na druhou stranu. A lidi se začali strašně bát té technologie. A firmy se toho začaly bát. Google Glass, jenom připomínám, kdo neznáte, je to vlastně jakoby mobil, který máte takhle, jak má ta slečna před okem. To, co vidíte na mobilu, vidíte před tím okem. Jo? Ta technologie byla teprve nedávno Googlem uvolněna jako k volnému prodeji, rozhodně se s tím experimentuje, ale ta jako negativní reakce je strašně silná, když ji vnímáte v médiích a ve firmách. Takže když už je tady nějaká inová technologie, tak ty firmy radši zakážou, než aby ji jako povolili. Jo? A ty zase teď komentuju spíš ten jako techno-pesimistický pohled na věc. Takže neumí na to reagovat města, firmy, tak možná nás zachrání vysoké školy. Tohle je Peter Drucker a mluví ke svým studentům. Peter Drucker, já mám studovanou sociologii a management a to je takový jako můj guru managementu, on už teda umřel, ale čím byl starší, tím jako dával zajímavější vize. A on před zhruba 20 lety predikoval, a to ještě bylo před tím internetovým boomem, jo? On netušil, co přijde, ale už začal vnímat takové ty proudy v té společnosti, které vedly takové té decentralizaci, tomu učení se individuálnímu. A říkal, ty vejšky to nedají. Ta klasická vysokoškolská instituce, to kameno, to poslouchání těch studentů, prostě nějakého experta, který to čte z 30 let starý skript, to prostě to nemá šanci přežít. A to říkal před zhruba 20 lety, takže máme ještě teda 10 let, že jo, podle něj, 30 years from now. Každopádně vy jste tady přímo z toho prostředí akademického a víte, že ta diskuze je velmi živá o roli vysokého školství.
A je spousta článků z velmi fundovaných The Economist, to jako není žádný blesk. Jo? Tam skutečně jdou články, které jsou založeny na nějakém reálném fundamentu, které říkají, že zejména s příchodem všech těch trendů, které se tady bavíme, jo? Síťová generace, posunuje společnosti, nové technologie, to všechno způsobuje, že ta klasická vysokoškolská instituce se prostě změní. A pokud nějaká instituce se nezmění, tak jenom kvůli tomu, že bude jak to město, které řekne zakazujeme, nezměníme, strkáme hlavu do písku. Změní se jednak kvůli možnostem, které technologie nabízí, ale druhá i kvůli potřebám jak vás studentů, tak vlastně toho okolí celkového. Další věc je, že zejména technické vysoké školy neúplně dobře zvládají a stíhají ty potřeby toho technologického rozvoje, které tady jsou v oblasti IT, každý rok objeví nějaká nová technologie, během které už můžete něco naprogramovat. Takže vysoké školy úplně nám nepomůžou s tímhle techno, nebo ne úplně vždy pomáhají, takhle bych to řekl. No tak co střední školy? Tak asi to není úplně dobře čitelné. Střední školy proběhla taková záležitost asi před měsícem a půl na Českém ministerstvu školství, kdy, a teď přesně neznám ten celkový kontext, tak si z toho vezmu jenom to poselství o tom, pojďme se zamyslet, jak v příštích 20 letech budou vypadat naše střední školy, kam je máme strategicky zaměřit. Naprosto chválihodný záměr, chválím ministra plně. Chválím ho i za to, že si vzal k tomuto přemýšlení nějakou komisi. Tohle fakt není jako téma pro jednoho člověka. Za co už ho nechválím, co já, ale třeba ředitel SCIA a spousta dalších lidí, kteří patří spíš té progresivnější části myslitelů o vzdělávání, říkali, a vy jste se, pane ministr, úplně zbláznil, protože půlka těch komisníků jsou lidi, kteří šéfují firmám, které jsou z toho starého světa, z toho mechanického, zanikajícího, těch 40% profesí je v těch vašich firmách. No a samozřejmě ti kapitáni průmyslu, jak tady říká ten článek, se do toho montovali, od toho tam ostatně to je jejich práce. No a nastavili jakoby tu strategii pro střední školy přesně jinou než tuto. Jo? Jaké profese přežijou, jsou profese neautomatizovatelné, profese, které jsou o jakoby věci, které dokážou jenom jakoby nějaký lidský dotek. Jsou to profese v high-tech firmách a jsou to takové, já jim říkám, jako hipsterské služby. Jo? Takové jako služby s vysokou hodnotou pro relativně úzký počet lidí a který třeba ty služby poskytuje strašně moc lidí. Protože pokud si řekneme, že tady třeba určitá skupina lidí, která jako naskočí na nějakou vlnu toho nového světa, tak ty zdroje bude mít, tak ona je taky chce za něco utratit. Že jo? Takže tohle jsou všechno profese, které má smysl rozvíjet na té střední škole, ale naše slavná komise doporučila přesně opak, protože v komisi byli kapitáni průmyslu, jak píšou tady různé studie. Doporučuji server Česká škola CZ, koho z vás to zajímá víc. Tak a dáme poslední před dalším otázkovým blokem, který se týká základních škol, to už vám tak jako asi se cvakne. Jo, pokud my si řekneme, že práce budoucnosti jsou nemechanické, které jsou o kreativitě, o schopnosti leadershipu, ne managementu, ale leadershipu, jo, tam je jakýsi rozdíl mezi těmi dvěma slovy. Pokud potřebujeme profese, které lidi, kteří jsou, se celý život učí, protože pořád přichází nějaké nové věci, tak jako Igor Hnízdo vás to fakt nenaučí, tyhle ty věci. On je jako super chlap v tom filmu, ale je to přesně v té době, ve které to mělo být. Teď máme jinou dobu a potřebujeme někoho, kdo ty děti naučí spíš tohle. Takže pokud chcete své dítě dobře připravit na budoucnost, nedávejte to prosím vás na základní školu. Řekl bych, jo. Samozřejmě jako u nás jako zapať pámu jako hodně škol i státních díky tomu systému, který u nás naštěstí byl nastaven, tak si může volit své školské vzdělávací plány a tak dále. Ale skutečně školu bych teď vybíral podle toho, jestli umí tohle. Moje dítko bude chodit na waldorfskou základku, spousta lidí říká, ještě nějaká duchařina je, ježišmar. A já říkám, no hele, whatever, jo, prostě pokud je tam tyhle ty čtyři věci a to ta waldorfská škola umí, tak pro mě je to důležitější, než aby on se prostě mechanicky učil valenční hodnoty v periodické tabulce prvku. Ať se to učí, jestli ho to zajímá. Jo? To by byla určitě jako zajímavá další diskuze, ale necháme. Tak ukážu tenhle ten slajdík a koukneme se na vaše otázky, které v zásadě shrnuje
tady tu moji temnou vizi, jo? Ale ještě ne. Ještě s Leninem počkáme. Takže zanikají nám obory, lidi mají problém se přizpůsobit, zanikají celé firmy, ale vzniká málo nových a ty staré firmy se moc neadaptují. No a vlády a města a školy ten vývoj raději brzdí. Jo? Takže tady jsem teď trošku jako byl s tou stranou ďábelskou, vaší tuším, jo, která říká, to může dopadnout hrozným průšvihem. A ze sociologie, studujete tady někdo sociologii, nebo máte sociologii jako obor? Nevím, nemáte. Tak to je dobře, to můžu tady teď si vymešet o tom, co je to cultural lag. Ne, ptal jsem se, protože cultural lag je významný termín sociologický, který popisuje jev, kdy společnost neboli kultura zaostává za tím, kde, kam jí tlačí technologie. A jsou popsány takovéhle jevy z minulosti, industriální revoluce skončila tímto velkým rozporem mezi tím, co umožňovaly technologie, ve smyslu lidi se stěhovali do měst, úplně se změnil vztah k práci, pěkně to první popsal Marx, že jo, který ho pak uchopila celá velká společnost lidí k nějakému cíli, který dopadl tak, jak dopadl. Války se říká, že první a druhá se dají namapovat na ten velký rozpor, který způsobily technologie a nepřipravená společnost. No ale stejně tak na všech možných TEDech a jinde vystupují technooptimisté, kteří říkají, ale hele, pokud to všechno bude automatizovaný a pokud budeme dělat buď to v těch jako firmách, které poskytují ty technologie, a nebo v takových těch jako lifestyleových firmičkách, které dodávají to organické ovoce a sako s nějakým potiskem uvnitř, moje jméno by tady třeba bylo, jo, takovéhle jako věci, tak my se budeme mít strašně krásně. A ty lidi, co v těch firmách dělat nebudou, tak prostě nebudou dělat nikde a budou mít státem garantovaný příjem. Ta diskuze vůbec jako není, to není žádná jako parodie, ironie, to jsou jako je to relativně starý koncept té minimálně garantované mzdy, který se neosvědčil, po první světové válce se s ním trošku experimentovalo v Americe, teď se to vrací zpátky a říká se, no, teď my skutečně jako možná dopadneme tak, že všechno za nás budou dělat ty technologie a ty stroje a někdo tam bude chodit pracovat, ať se nebudou pracovat, tak budou, tady není vidět, to jako je kyberpejsek, budou venčit ty své kyberpsíky. Toť otázka, jo, já v té další části se zamyslím nad tím, jak ta práce, kterou já dělám, v mém pohledu míří spíš tomu technooptimismu. Ale ještě předtím se mrkneme na to, co nám přibylo na slajdu. Tak, tam je mimochodem administrátorské rozhraní, kdybyste to někdo používali, kde se dají ty staré otázky odkliknout. Ale já to si jdu tady. Takže jak zařídíme, aby lidi, kteří přijdou v důsledku automatizace o práci, nezůstali na dlažbě? Přesně o tom, teď se na to dostanu. Nevím, jak to zařídit, ale vím, jak tomu přispět. Jo? A k tomu se podíváme. Kdo a jak vypočítává, určuje hodnotu například YouTube? Ty částky přijdou zvrácené. To je, teď jsem přednášel na ekonomce VŠE, to je celý ekonomický obor, valuace firem. Ty konzultanti, kteří to dělají, berou úplně neskutečný peníze. Jo? Že přesně vy si jako pozvete někoho do firmy a řeknete mu, já potřebuji, aby se mě jako podíval na tu moji operaci a řekl, kolik ta firma má hodnotu. Jednak jako tu reálnou. Reálná hodnota firmy se počítá většinou čtyřnásobek ročního zisku. Jo? Ale to je taková jako klasika. Jo? Většina těch firm říká, jasně, my teď máme zisk. Twitter dlouhá léta měl zisk záporný. Jo? Tak jak valuovat Twitter? Jo? Tahle ta matematika funguje na firmy klasického typu. Na firmy nového typu, které mají přesně jako Twitter, tak se jede spíš vůči tomu budoucímu potenciálu. A je to velké čarodějnictví. A tu hodnotu pak určuje v zásadě investorský trh, neboli investoři, kteří mají peníze. Já nevím, jestli tady někdo máte ten problém, že máte strašně moc peněz, ale je to docela zásadní problém. Já ho tím naštěstí taky netrpím. Ale vím, že ti lidi, kteří tím problémem trpí, tak ty peníze vlastně potřebují někde zhodnotit. A je teď taková jako móda ty peníze zhodnocovat právě v tomhle typu firem, protože se někdy ukázalo, že když jste třeba byli ranými investory YouTube, do YouTube jste nalili 100 000 dolarů, on se pak prodal za miliardu, tak vám se to vrátilo třeba 100-násobně, ta vaše proporce. A tohle to by hrozně moc lidí s těma penězma chtělo zopakovat a tímto si vyřešit ten svůj velmi bolestný problém, kam nainvestovat své miliony.
Takže potom se říká, že tihleti investoři jakoby uměle, a to je pak to, čemu se říká ta bublina, jo? Když slyšíte o internetové bublině, tak to v zásadě komentuje toto, že investoři díky tomu, jak jsou strašně nažhavení do toho udělat další, tomu se říká exit, jo? Že vlastně takzvaně exitnete firmu. Není to jako, že ta firma umře, ale naopak tu firmu koupí nějaká větší firma a nebo jde na burzu. Takže vlastně investoři se snaží tu firmu dovést tomu exitu, po večerech si sní o tom, jak financují další Facebook nebo YouTube, a vlastně se přetahují o to, kdo dá víc. No a samozřejmě ti majitelé těch firm, kteří se zakládají ty firmy, ty startupy, tohle ví a ty ceny šroubujou hrozně nahoru. A je to pak taková jako celá jedna velká, jako takový tanec, jo? Taková hra. Jenom k tomu řeknu, jak je to jako neuvěřitelně, že to jako není žádná ekonomie. Já občas se jezdím do Brazílie, kde tyhle ty startupy, tyhle ty začínající firmy dokážou přitáhnout neuvěřitelné množství peněz ze Silicon Valley, protože Silicon Valley ty nápady už nejsou, takže teď je taková jako moda investovat do Brazílie, jenže v Brazílii ty kluci, většinou to jsou kluci, zakládají firmy proto, aby si udělali společenský status. V Brazílii je strašně důležitý váš status. A když jste zakladatel firmy, tak jste takzvaný class A citizen, občan třídy A. A občan třídy A se má hrozně dobře. A občanem 3DA jste, pokud vlastníte firmu nebo jste investor. Takže oni se založí firmu, nápad odprezentují Silicon Valley, získají peníze a vrátí se do Brazílie a jsou 3DA občan. Jo? A tímhle jako vzniká brazilský hospodářský zázrak v oblasti IT a dotcomu. Takže pak to jsou fakt jako vysloveně absurd, je to absurdní divadlo, jo? To, co my tady sledujeme. A celý se to odvíjí od toho tématu, se kterým já jsem se dneska přišel za vámi, že ty technologie neskutečným způsobem mění nejen to, jakým způsobem se kladou otázky na přednáškách, třeba slajdu, jo? Ale co se děje v celé, jako v celém brazilském státě. Takže tohle je super otázka. Jak by teda mohla alternativa k vysokému školství vypadat, ukážu za chvilku. Moc se na to těším. Je šance změnit situaci ohledně lesních školek. Mně osobně jsou jejich principy sympatické. A mně přijde smutné, jak se vůči nim současná politická reprezentace vynucuje. Jak moc rád bych si sám o tom teď popovídal, synek je na Waldorfské školce, mám s tím taky docela problém, ale jde to trošku nad rámec tohoto. Jo? To je to ale možná změna, která je zase způsobená tím, že se lidi propojí mezi sebou, řeknou si o věcech daleko lépe než předtím a najednou i jako relativně, řekněme, bizarní směry a trendy. Já teď jako nechci říkat, že lesní školky jsou bizarní, ale je to rozhodně mimo jako mainstream. Najednou si dokážu přitáhnout pozornost lidí. Tohle by bez komunikačních médií nešlo. Jo? Takže se ukazuje takový ten jako long tail, ten dlouhý ocas různých potřeb, které se ve společnosti objevují, například mít lesní školku. Nikoho by nenapadlo, že vaše dítě bude v lednu v minus pěti někde v jurtě, no a stejně, jo? To ty lidi chtějí. A protože se to řekli sebou. Už bude konec? Ne. Sorry. Kdo dokončil Mukáš po deadline? Mohl byste říct něco víc k renesanci v oblasti umělé inteligence? Rád bych, ještě to nemám úplně načtený. Doporučuji videa kolegy Filipa Hráčka z Google, který na to má několik fajn přednášek v češtině na YouTube. Udělám ale nicméně malou předehru tomu, o čem tady se chci bavit. Umělá inteligence je založena na mnoha principech samozřejmě a jeden z nich se jmenuje distribuované adaptivní systémy a to je princip, na kterém se dají postavit komunity, o kterých se chci ještě s vámi bavit ve zbytku dneška a i celé právě distribuované firmy. V zásadě ten princip, o kterém tady se budu bavit, pochází z matematiky, fyziky, chemie a pak ho ještě uchopila umělá inteligence. Takže dostaneme se k tomu. Jak jste spokojení se smartwatch? Někdo je pozorný, jo? Mám tady skutečně smartwatch. Dobrý, helejte, nic na to nesmím koukat, protože teď mi tady přišlo pět SMSek. David Špinar, Defest, ježiškote. Jo? Takže na jednu stranu, helejte, a zase je to příklad jako nové technologie. A připomínám, kdo to nezná, je to na tom Android, všechno, co se odehrává na mobilu, já vidím vlastně tady v notifikacích. Takže kdo máte Androida, stáhnete si dolů ty notifikace, tak to vlastně vidíte tu. Je to super v tom, že já když jdu do pražské kavárny, tak teď jako nevytáhnu ten mobil, takhle jako všichni vytáhnou ty mobily. A je to taky jako divný, že lidi pak ty mobily. Protože vím, že když mi něco přijde, že mi to prostě zavrní na těch hodinkách, můžu nenápadně kouknout, jo, to je v pohodě, nemusím to řešit. Jo. A vlastně to neotravuje, ten mobil. Google si změřil, že lidi vytáhnou mobil 120krát denně z kapsy. Jo. 120krát, no to je peklo.
Jo? A teď, když ho vytáhnete, když vám to zavrní prostě SMS-ka od přítelkyně, tak dáte SMS-ku a vidíte, hele, ještě nějaký notifikace z Facebooku, co mi to tam píše, za blbosti, hned mu odpovím a jste ztracení. Jo? Takže z jednoho přečtení SMS-ky vznikne pak celá prokrastinační chvilka na mobilu. Ty hodinky, paradoxně, byste řekli, že vás jako připojí úplně permanentně, ale zažívají lidi, a mi se to stalo taky, že vás to spíš odpojí. Že pak skutečně, když ten mobil vezmete do té ruky, tak protože fakt chcete a potřebujete, ne protože jenom vám tam něco zavrnilo a vy nemáte tu sílu vůle, abyste se teda nepodívali. Jo? Že smartwatch pak ještě třeba můžu ukázat, jako vás to tady bude zajímat, takže ukazuju už tričko, smartwatch, já se musím pamatovat. Je brždění vývoje vždy strkáním hlavy do písku. Super, hej, děkuji za i tyhle ty otázky, které jako do toho šťourají a rejpou, jo? To je důležitý. Já teď trošku trnu, jestli jsem tady vyřkl něco, ze kterého vyplynulo, že brždění vývoje je strkání hlavy do písku. Ono to může a nemusí být, že jo? Některý vývoj naopak zbrzdit chcete. Například, zase když to vezmu, jak se třeba vytváří produkty v Google, a jsou to veřejné věci, něco bych tady jako šířil bez dovolení. Tam se říká jako release often and release fast and fail often and fail fast. Neboli prostě velmi vědět, kdy nějaký vývoj nevede k žádoucímu výsledku a fakt to zbrzdit, utnout, počkat. My když jsme spouštili komunity ve světě, a tady bych mohl udělat malou vsuvku, já jsem vlastně před 7 lety založil GUG.cz, z čehož se pak vyklubala komunita s velmi globálním dopadem, teď je to v několika z těch skupinách v desítkách zemí, tak my jsme pak na základě této komunity rozjeli učitelskou komunitu v Google. Ale rozjeli jsme ji jenom v oblasti několika zemí, přestože ten potenciál byl to krásně popsaný, mohli jsme to klidně pustit celosvětově, ale řekli jsme ne, hele, hezky pomalu s tím vývojem, hezky pomaličku, polehoučku. Jo? Takže chci říct, že nedělám já rozhodně rovnítko mezi tím, že rychlej vývoj rovná se dobro a že brždění vývoje rovná se nutně zlo. Teď mluvím trošku jako konzultant nebo sociolog, že jo? Všechno je možné, ale zkrátka ty možnosti tam jsou. Co třeba právo a zákony? Jak zajistit, aby se líp a rychleji přizpůsobovali? Až budu přednášet na právnické fakultě, tak budu říkat, přátelé, dělejte autorské a copyrightové právo, protože když já dělám s nějakým právníkem, tak on si říká 6 000 na hodinu a ještě je levnej. Jo? Nikdo neví totiž. Jo? Nikdo přesně neví, jak jednak ten právní systém, protože to je vlastně zase instituce, která reaguje na tyhle změny, tak jak to právo s tím na to zareaguje. A pokud se neví tohle, tak už tuplem nikdo nebude vědět, jak napsat ty zákony. Se podívejte na ten náš parlament. Jo? Takže dělám třeba s lidmi, kteří se pohybují v bitcoinové sféře, což je kryptoměna, taková trošku šedá zóna, právní i technologická. No tam vůbec není žádné právní ošetření. Tam to jede všechno takými jako starými, řekněme, kmenovými vztahovými metodami, protože oni se o to právo neumí opřít, protože to právo prostě tady proto není. Nedělají nic nelegálního, ale nemůžou si pomoct žádnou ani právní oporou. Tak Vladovská škola není úplná novinka. Proč myslíte, že není mezi lidmi tak rozšířena jako klasická základní škola? Chtěl bych říct, protože jsou lidi hloupí. Ne, ale neřeknu. Já myslím, že to je, a zase abych zůstal u toho tématu, takový ten klasický případ toho, že i relativně vymezené téma si prostě najde svoje publikum. Díky globální komunikaci. Prostě to téma toho vladovského třeba školství není takové, které dokáže oslovit masu lidí. A mi to tak přijde v pořádku. Jo? Že vlastně jsme v době, kdy i právě jako relativně malý autonomní iniciativy si můžou získat svoje světlo na slunci, neboli najdou si svoje klienty, svoje spotřebitele. Zase jde to ale jenom díky globalizované technologii. Jinak zkušení vladovské školství je zajímavý pro mě v tom, že je to 100 let starý koncept, oni ho velmi, jako, že bych rigidně drží, jako aby se tam to moc neměnilo, jo? Tady ten vývoj skutečně moc není, ale třeba ředitel eBay v Silicon Valley posílá svoje děti do vladovské školy, jo? Protože tam ty principy jsou prostě takové, které vám tu dítko vlastně připraví na ten paradoxně technologický věk. Říkám paradoxně, že na Waldorfské škole máte zakázáno, nebo zakázáno, není doporučováno, aby děti do 7 let vůbec měly jakoukoliv interakci s displeji. Jo? Display. Ne.
Takže tak. Myslíte si, máte dobrý otázky, myslíte si, že lidi dřív přestanou psát nebo mluvit v souvislosti s hypervývojem technologií a usnadňováním všeho? Na tohle bych odpověděl článkem, který se dá vygooglit, který ukázal, že naopak se zvýší literární gramotnost lidí, protože vy jako síťová generace toho přes den napíšete daleko víc než moje generace. Jo? My jsme prostě přes den nepsali. My jsme chodili na pivo a tam jsme si povídali. Jo? Síťová generace, kromě tohoto taky, ano, tak ještě píše. Takže zase je na to prostě oboustranný pohled. Jo? Tady to naše rozdělení krásně je analogií tohoto trendu. Tak, jak se stavíte k peer-to-peer sítím? Ukážu. Je to také případ toho, kdy technologie předbíhá legislativu. Tak to jsou ty bitcoiny, že, o kterých jsem se bavil, takže rozhodně. Mělo by se to zbrzdit. Mělo by se to zbrzdit. Nevím. Jo? Od toho jsou pak diskuze tohoto typu, aby jsme si každý udělali názor. A kdo bude ten pesimista, ať to jde brzdit, kdo bude optimista, ať to jde naopak propagovat a ono to nějak mezi námi dopadne. Takže díky za tuto várku otázek. Já jsem úplně zapomněl, do kolika, že to máme. 17.20, dobrý. Já vám teď ukážu, já mám k těm komunitám dvě části. Já vám tu jednu ukážu, ne, já vám ji ukážu obě. Prostě to prosvištíme. Helejte, Google Community. Co to jsou komunity z skupiny dobrovolníků, kteří se potkávají třeba na večerních akcích, jako je tato, pozvou si nějakého speakera na nějaké zajímavé téma a pak se baví mezi sebou, navazují kontakty. Jsou to tři takové oblasti témat nebo zaměření. Jedni jsou téma technologické, druhé téma biznisové a třetí téma uživatelské. Tihleti lidi jsou tu většinou ty akce organizují nějací dobrovolníci, udělají s tomu propagaci a pak jim přijde 10, 20 nebo taky třeba 12 lidí a oni se baví buď to, ta modrá bublina, o tom, jak vytvářet software, těm skupinám my říkáme GDG, nebo jak vytvářet nové, jak vytvářet firmy a biznesy a podnikání, tomu říkáme GBG, a nebo jak vlastně ty technologie využívat. Komunita, tomu říkáme z několika důvodů. Za prvé, je to komunitně organizováno. Ti organizátoři jsou propojeni do takových jako velmi volných organických struktur, nemá to žádného šéfa, je to taková jako distribuovaná architektura. Druhá, to účastnictvo je komunitní. Jo, třeba jak já se vás tady jsem se snažil na začátku propojit, teď pracuji s vašimi vstupy. Prostě není to ty komunitní akce, a nakonec toto není úplně komunitní akce, co tady děláme. Ale kdyby byla, tak bych vás propojoval ještě víc. Měli jsme pak tady nějakou afterparty. Někdy ty naše komunity dělají afterparty bez akce předem třeba. Jo? A prostě kdy tam jsou jako důležitý toto propojování těch lidí navzájem mezi sebou. Zajímavý a já, my jsme to úplně jako nepředpokládali, když jsme to rozjeli, jak to vlastně bude mít strašně silný efekt. Já ještě ukážu, tady mám nějaké fotky, abyste si to dokázali představit. Tohle jsou vývojáři, máme to teď po celém světě, tohle je Karáčí, což je Pákistán, tuším. Sejde se tolik lidí, mají tam nějakou akci typu programování v Javě na 2 hodiny, pak si udělají fotku a jsou nadšení, protože třeba Java zrovna ne, ale programování v Androidu, to se vlastně na škole moc neučí, takže oni pak jdou do komunity. Nebo učitelé, jo, máme učitelské skupiny, tohle jsou Rumuni, z akce na jaře, co jsem dělal s nima. Na každé základní škole je jeden, dva učitel, který prostě vidí o ten krok napřed, o kterém se tady bavíme a říká si, to nejde takhle dělat dál. Ten starý mechanický svět, vezmeme technologie, tablety, ale ne, že ty tablety dáme tupě dětem, ale jako využijeme to pro nějaký skutečně bohulibý účel. Takže učitelé se pak propojují mezi sebou z různých škol na té platformě, které mi říká MEGEC. No a pak jsou lidé z toho GBG, kteří se pak třeba propojí mezi sebou, jak vymyslet nějakou, jak svoji firmu, podnikání, dostat na novou úroveň za pomoci technologií. Hodně třeba tady v České republice děláme s maminkami po mateřské, které po třech letech se jim těžko vrací do pracovního procesu. Buď to nechtějí, nebo nemůžou už ani. A oni se zakládají vlastně svoje takové ty už malé projekty. To už je přesně ten jakoby příznak té v uvozovkách nové doby, kdy tady bude jako relativně dost malinkatých mikrofirem, třeba fakt jako jedna mamina,
která má, a teď třeba v našem případě Google Apps nainstalováno, dělá si reklamu pomocí AdWords, má nějaký e-shop třeba od nějaké jiné technologie a vlastně dokáže fungovat i z domova na nějak základě svého podnikání. Takže když to tak jakoby shrnu, tak my vlastně takhle těmi třeba komunitama, a tady využiju přítomnost Laďky z Běčuk Suché, my jsme v Brně zakládali jednu ze skupin, Google skupin, která je situově unikátní v jedné věci, protože normálně ty skupiny jsou jako, jsou to dobrovolníci, oni to organizují jako z dola, Laďka jim to nařídila za kredit, že jo. Jo, oni chtěli, no, mě pak říkali, že museli. Takže 6 studentů tady dělalo naši GUK skupinu a dělali to fakt jako dobře, byli to úplně jako miláčci. 4 z nich pak pokračovali dál už jako svýma cestama, ale 2 nám zůstali a jsou hrozně aktivní, Laďko, jo, takže dík, jo. Takže většinou to jsou prostě lidi, kteří to, které to právě hrozně baví, jo. A potom kolem těch třech témat, ty naše komunity vlastně dokáží řešit ty potřeby, které já se tady bavím. Takže vývojáři se dokážou vlastně naučit to, jak být vývojáři a třeba se nechat zaměstnat nějakou takovouhle firmou. Nebo v tom průniku toho dev a biznesu ty vývojáři dokážou vytvořit firmu třeba jako to Yo a mít jí za 10 milionů dolarů až do konce života nic jako neudělat. Jo? Jenom kvůli tomu, že jste se na nějaký takovémhle setkání dostali ten nápad a propojili jste se s někým, udělali jste si na to firmu. Tím, že vlastně máme ty uživatelské komunity, těm říkáme GXG, někdy taky pankáči, protože oni se fakt dělají úplně, co chtějí, jako kolem technologií, hrajou se tam Ingress a různé hry, propojou hudbu s YouTubem, no jsou to neuvěřitelné akce, ale oni, děláme i se seniorama, třeba s důchodcema, a oni se učí, jak ty technologie vlastně uchopit uživatelsky. No a konečně v tom jakoby průniku komunitním jsou to lidi, kteří jsou schopni si třeba tu firmu založit, firmu, která je pro uživatele, to je ta červená bublina, a která je technologicky založená. Takže to vlastně, že my jsme tady podpořili, a teď hovořím jakoby za Google, tyhle ty komunity, aby se lidi potkávali mezi sebou. A jenom v měsíci listopadu v České republice máme 20 těchto setkání, což nás tuším činí největší českou komunitou vůbec v počtu jakoby aktivit. Tak to, že to ty lidi tak strašně jako zajímá a baví, že nám na ty akce chodí, ti organizátoři, jak říkala Laďka, ono to fakt jako bavilo a ty dva to baví jako doteď, tak tím vlastně trošku suplujeme v případě vývojařiny ty vysoké školy, které ty vývojáři nám úplně nejsou schopné připravit. V případě těch biznesových komunit suplujeme instituce typu různých hospodářských komor, které by měly být těmi, které pomáhají lidem založit si svoji firmu nebo posunout ji na další úroveň. Ale je to prostě klasická instituce, která trpí všemi těmi neduhy, o kterých se tady bavíme jinde. Takže my to děláme tou peer-to-peer metodou, rovný s rovným. Ano, má to strašně moc nedokonalostí, v každém případě ano. Ale je to rozhodně akčnější a daleko víc zaměřené na praxi, než to, co ty aktuální instituce nabízejí. Uživatelé, seniori vůbec neumí s technologiemi dělat, ale mají zájem, je to fakt baví. Celá generace, úplně nová, říká se youtuberská generace, kteří produkují video obsah, jsou schopni tím vydělat spoustu peněz. Zase nikdo ve školách je to nenaučej, jo? Proto i my děláme s těmi učiteli, aby ti učitelé byli schopni to potom vlastně naučit děti, ale smysluplným způsobem. Já úplně rodím z toho, když vidím na těch zájezdech v těch horských chalupách, jak je prostě venku sníh a děti sedí v dětském koutku a smaží ten Minecraft. Jo? Jako nic proti Minecraftu, ale když se jako tím prosedíte celý den a je vám 9 a venku je sníh, tak to se mi nelíbí. Jo? Takže my pak pomáháme těm učitelům ty technologie nikoli potlačit, říct ano, tady jsou tablety, ale pojďme využívat smysluplně. A v mém pohledu tohle to je jeden z příspěvků, jo, který my můžeme udělat. A teď myslím jako společnost, nemyslím jako mě, nebo Google, nebo GUK, k tomu, aby jsme trošku pomohli dohnat společnosti ten dramatický vývoj, který tady nastává. Já bych tímhletím, dámy a pánové, skončil. Já pak asi ty slajdy vám dám k dispozici. Tady je totiž ještě pár slajdů k tomu, jak my jsme organizovaní. Pár je jich tam hodně. A skončím asi tímhle.
A to sice tím, že se můžu úplně plést ve všem, protože tohle to by vize z roku asi 1905, jak budou vypadat hasiči budoucnosti. Takže cokoliv já jsem tady říkal o budoucnosti, tak takhle nějak, jo. Takže děkuju za pozornost. A kouknem na další otázky. Bude se rozdávat nějaký svak. Svegem jsou myšleny trička, samolepky, odznaky a tak. Helejte ne, ale přijďte na libovolnou s akcí Google User Group tady v Brně. Máme tu aktivní GBG i GDG. Půjdete s náma na pivo, no jestli někam jdete, tak klidně. Nestalo se z komunity už jen vyprázdněné hipster slovo, které zní prostě přátelštější a bezpečněji než firma a přitom honosněji než pokec u piva na zahradě. No, ono je to právě slovo, které kombinuje tu firmu a ten pokec u piva. Jo? To je taková zkratka těmto dvou termínům. A to asi bude, ještě vydržte mi. Vlastníte bitcoiny? Ne, ale přijímám dotace. Takže jo, dámy a páni, díky, mějte se skvěle a naschle.